Profesorský sbor v Bradavicích má poměrně hodně členů. Někteří učitelé jsou přísní, jiní benevolentní. Někteří dokáží svou látku podat zábavnou a poutovou formou, další svým výkladem maximálně unudí posluchače k smrti. Profesorka jasnovědectví, Sibylla Trelawneyová, však z těchto klasických mantinelů poměrně vybočovala. Nejenom kvůli specifičnosti jejího předmětu, ale i díky jejím trochu pochybným schopnostem. Byla Sibylla Trelawneyová šarlatánka, nebo její věštby vynahradí x let na škole, kde téměř nic svým studentům nepředala? O tom se budeme bavit dnešní Potrově hodince. Než se do videa pustíme, chci jako vždy poděkovat členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od minula podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Ještě bych rád připomněl, že máme v provozu Instagram, kde se občas objevují takovéto krásné obrázky s fakty, které by vás určitě mohly zajímat. Takže šup do popisku a dejte nám tam follow. Stejně tak nezapomeňte na odběr a like u tohoto videa. Jak už tomu tak u většiny profesorů bývá, o dětství a školních letech toho příliš mnoho nevíme. Pokusím se ale i tak shrnout vše, co jsem se na různých odkazech dočetl. Zdroje informací máte pochopitelně v popisku videa. Sibylla Trelawneyová se narodila 9. března. Ovšem neznáme rok jejího narození. Pravděpodobně to ale bylo mezi lety 1950 až 1960. O její rodině nevíme v podstatě nic. Její otec byl kouzelník a matka mudlovského původu. Tím hlavním, co o jejím původu víme, je, že je pravnučkou Kassandry Trelawneyové, která byla slavná vědma. Ona podle svých slov byla první, kdo získala vnitřní oko a byla tak schopna vidět budoucnost. Dost pravděpodobně tomu ale sama příliš nevěřila, nakonec se ale ukázal, že od Kassandry zdědila více, než se zdálo. Ve škole čar a kouzel v Bradavicích byla zařazena do Havraspáru. O tom, jak se jí studium dařilo, také nemáme informace. Je ale jasné, že ve 3. i 6. ročníku zvolila jako svůj předmět jasnovědectví a nejspíše i věštění z čísel, aby uspěla u NKU a ovcí. Školu zdárně ukončila a nedlouho poté se vdala. Nevíme, jestli šlo o nějakého spolužáka, se kterým měla vztah již dříve, nebo jestli svého manžela potkala po studiích. Manželství však dlouho nevydrželo. Její muž nebyl schopný překousnout, že si odmítla vzít jeho příjmení. Byla hrdá na své jméno právě díky zmiňované vědmě a navíc její příjmení Higglebottom, což jsem našel přeloženo velmi kouzelně jako haštiřitka, nelíbilo a tak po několika hádkách vztah ztroskotal. S manželem neměli děti a tak se mohla vypravit hledat zaměstnání na základě svého slavného jména. Příliš se jí ale nevedlo. Byť se dostaneme k tomu, že byla schopna skutečné a velmi podstatné věštby, musíme říci, že jinak byla v podstatě jen podvodnice, která chtěla využít příbuzenství s člověkem, který měl výjimečné schopnosti. Ty její zvláštní schopnosti se ale také místy projevovaly. Při běžných věštbách využívala ale klasická klišé, pozorování osob, kterým věštila a své předem nacvičené manýry. Oblíbila si taky předpovídat tragické události a smrt většině svých zákazníků, což jí pochopitelně příliš nepomáhalo v úspěchu. Sama navíc svým lžím začala skutečně věřit a začala pohrdat těmi, kteří podle jeho názoru neprojevili dostatečnou úctu už jen na základě jeho jména. Není divu, že dlouho nemohla najít dlouhodobé zaměstnání. Jako zlatý důl pro ně by se ale dalo označit setkání s Albusem Brumbálem. Ten na schůzku s ní šel spíše se zdvořilosti. Potřeboval obsadit místo učitele jasnovědectví, i když sám nebyl přesvědčen, jestli v tomto předmětu na škole, kde je ředitelem, bude pokračovat. Ke schůzce ho vlastně také zvyklal původ Sibyly, který naznačoval, že by měla být skvělým věštcem, nicméně z jejího projevu byl zklamán. Albus nebyl člověk, co by se nechal ošálit a zdalo se mu, že se jí nedostalo žádného talentu. Její gesta a nadpozemský mytický hlas, jenž před zrcadlem po večerech nacvičovala, na ředitele neudělali dojem a tak ji taktně odmítl. Když se však chystal k odchodu, z jejich úst vyšel hlas chraplavý a drsný. Pronesl toto. Příchod toho, v jehož moci je porazit pána všeho zla, se blíží. Narodí se těm, kteří se mu již 3x postavili na samotném sklonku 7. měsíce roku. A pán zla ho poznamená jako sobě rovného. On však bude mít moc, jakou pán zla sám nezná. Proto jeden z nich musí zemřít rukou druhého, neboť ani jeden nemůže žít, jestliže druhý zůstává naživo. Ten, v jehož moci je porazit pána všeho zla, se narodí, až 7. měsíc bude umírat. Samozřejmě nám všem je jasné, kdo se nakonec stal o ním vyvoleným a jaký to mělo vliv na jeho život. To ale není předmětem dnešního videa. Jelikož schůzka probíhala v hostinci u Prasečí hlavy, který si byla vybrala kvůli zdaleka nejnižším cenám v prasinkách, nebyl pro tehdejšího špeha pána zla Severuse Snape'a problém vyslechnout část věštby, kterou pak předal svému mistrovi. Brumbál se tak Sibyllu rozhodl přijat i proto, aby byla ochráněna před pánem zla. Ten by se jí mohl pokusit unést, přestože dost možná by věděl o možnosti, že sama Trelawneyová si své skutečné věštby nepamatuje.
vlastně sama vůbec netušila, že vyřkla něco tak důležitého. V Bradavicích pak zůstala a vyučovala svůj předmět generace studentů. Byla si ale vědoma, že většina ostatních profesorů jejím předmětem pohrdá, v čele s Minervou McGonagallovou. A tak většinu času trávila sama ve svých věžních komnatách a učebně. Studentům sice tvrdila, že potřebuje jí vnitřní oko klid, zdá se ale, že spíše potřebovalo skleničku laciného sherry, které si zřejmě kvůli své samotě oblíbila. Její teatrální vystupování zůstalo, podporovala ho rovněž svými věžbami smrti. Ty měly ale většinou pouze vliv na třeťáky, kteří jako nováčci netušili, co od výuky čekat. O její učitelské kariéře ale máme povětšinou zprávy až z doby, kdy na její hodiny chodil Harry Potter. Harry ho ale nutno říci celkem dostala díky k psovi, kterého viděl večer po útěku od Dursleyových, a Smrtonošovi, kterého mu vyčetla z čajových lístků. Učinila i další předpovědi. Ty se skutečně vyplnily, ale rozhodně to nebylo jejími schopnostmi věštit. Nevillovi předpověděla, že rozbije jeden z šálků, což nebylo těžké odhadnout díky jeho neustálé nervozitě. Tímto ho navíc ještě více rozhodila. Levandoli Brownové zase předpověděla, že věc, které se děsí, se stane 16. října. Toho dne se pak nebelvírská Harryho spolužečka dozvěděla, že jejího králíka Binkyho zadávala liška. Nicméně k tomu došlo o den dříve a Levandula se to 16. jen dozvěděla. A ruku na srdce, rozhodně tohle nebyla největší obava jejího života. Králík byl mládě a rozhodně neměla důvod se o něj strachovat. Kdyby k tomu nedošlo, anebo k tomu došlo o něco později, 16. října by nejspíše prožila jako normální den, dost možná do zprávy o Binkym na věždbu ani nemyslela. Nicméně ona všechny tyto signály brala jako jasné vyplnění předpovědi a nehleděla na Hermioniny pokusy přesvědčit o tom, že jde o shodu okolností. Toto podpořilo Levanduli v tom, aby společně s Padmou Patilovou začaly být nejlepšími studentkami jasnovědectví. Toho ale dosáhli nejspíše proto, že ostatní už tento předmět přestali brát vážně. Nicméně její předpověď, že jeden studentů ostatní kolem Velikonoc opustí, se vyplnil. Hermiona si jím předmětem praštila. V tomto roce se Sibylla výjimečně vypravila ze svých komnat na vánoční večeři. U stolu mělo sedět 13 lidí, tedy bez ní 12, a proto si podle pověry nechtěla přisednout. Kdo jako první stane od stolu se 13 lidmi, první zemře. Ve skutečnosti ale u stolu spolu s Ronem seděla i Prašivka, tedy Petr Pettigrew. A tak když Brumbal vstal, aby si Sibyllu usadil, de facto naplnil toto proroctví. Nicméně profesorka Trelawneyová přítomnost červíčka netušila a tak s dychtivostí čekala, kdo stane první, což byli Harry s Ronem. Nic z toho ale nemohlo v tuto dobu ovlivnit Harryho mínění, že je prach zprostá podvodnice a šarlatánka. Takže ho později při zkoušce z jasnovidectví velmi překvapilo, když se najednou její hlas opět zlomil a přišla věštba. Pán temnot se skrývá o samotě a bez přátel. Opuštěn svými následovníky. Jeho služebník posledních 12 let strávil v řetězech. Dnes večer, ještě před půlnocí, se tento služebník osvobodí a vydá se spojit síly se svým mistrem. Pán temnot za přispění svého služebníka znovu povstane, silnější a děsivější než kdy dřív. Dnes večer, před půlnocí, se služebník vydá na cestu, aby se znovu připojil ke svému mistrovi. Tato věštba se vyplnila. Červíček se vrátil ke svému pánovi a o necelý rok později dokonal její slova. V dalším roce však Harry na tuto věštbu neměl příliš mnoho času myslet. Během turnaje tří kouzelníků měl starostí nad hlavu. A ani profesorka jasnovědectví mu moc nepomáhala. Neustále mu předpovídala smrt. Odhadovala budoucí tragédie jeho života, avšak opět učinila jedno zajímavé prohlášení. Když se snažila odhalit původ jeho nešťastného osudu, hádala, že se narodil uprostřed zimy. Harry byl však narozen v červenci. Ovšem část duše pána zla, která se v něm ukrývala, možná v ten moment zaujala zbytky zděděných schopností vědmy. Uprostřed zimy se narodil pán zla a ten de facto byl důvodem Harryho špatného dětství a nepříjemných problémů během celého života. Konec školního roku přinesl tragédii v podobě smrti Cedrica Diggoryho a také návrat pána zla, kterému však ministerstvo a velká část kouzelnické veřejnosti odmítali věřit. Další rok se stal pro Sibyllu velmi nepříjemným. Po nástupu Dolores Umbridgeové, především po jí jmenování vrchní vyšetřovatelkou, se začala pod Trelawneyovou třást židle. Dolores snadno prokoukla to, co většina studentů, že většina jich věšteb je vycucená z prstu a že nedokáže předpovědět ani zítřejší počasí. Při inspekci, kterou Dolores prováděla, byla velmi nervózní a když byla požádána o věštbu pro samotnou inspektorku, tak pohrdavě odvětila, že vnitřní oko nevěští na povel. Když však vytušila, že tohle by jí mohlo zlomit vaz, okamžitě předpověděla Umbridgeové, že jí hrozí nebezpečí. Je jen na vás, jestli věříte tomu, že viděla postavu v růžovém, jak ji odnáší kentauři, nebo si vše ve spěchu vymyslela. Rozhodně jí tato věta nepomohla a o nějakou dobu později stála se svými zavazadly ve velké síni s tím, že jí vrchní vyšetřovatelka vypudí z hradu.
Do toho ale zasáhl Brumbál, který jasně vysvětlil, že na vyhazov má Umbridgeová právo, ovšem ne na to, aby Trelawneyovou vypudila z hradu. Překvapivě to neudělá ani potom, co Brumbál zmizel ze své kanceláře po odhalení BA. A to ani přesto, že Umbridgeovou rozlítil dosazením kentaura Firenzeho na post Sibily. Brumbál chtěl Sibylu ve škole za každou cenu udržet, zřejmě kvůli věštbě, která se právě v tuto dobu stala hlavním zájmem pána zla. Nicméně kariéra ředitelky Dolores rovněž skončila brzy a tak svou pozici Sibyla získala zpět. O rok později si tak rozdělala výuku s kentaurem, který se nemohl vrátit do lesa, jelikož ho jeho stádo zavrhlo. To nesla profesorka Trelawneyová velmi těžce a ještě zintenzivnila přísun lacitného Sherry. V podrouženém stavu se pohybovala i na večírku profesora Křiklana a i později, když ji Harry potkal u komnaty nejvyšší potřeby, kam chodila ukrývat lahve. Stále opakovala, že Brumbál nedá na její varování z karet, že se jí stále ukazuje věž v bouři. Náhoda? Nechám to na vás. Profesorka zůstala ve škole i po nástupu Severu se Snape na místo ředitele. Není tak úplně jasné, proč se jí Voldemort nepokusil alespoň vyslechnout. Je ale možné, že na věštbu přestal brát zřetel, poté co se rozhodl získat Bezovou hůlku, kterou považoval za poslední krok nesmrtelnosti. Profesorka tak zůstala na škole celý rok, dost možná se snažila studenty alespoň částečně chránit před sourozenci Kerouvovými, kteří se stali novými učiteli ve škole. Ale byli věrní smrtěři a podle toho také výuka vypadala. Zapojila se do bitvy na konci školního roku, když po nepřátelích pomocí hůlky metala křišťálové koule. A to celkem úspěšně. Bitvu přežila a v Pradavicích možná učí dodnes. Já doufám, že se vám dnešní video, které se po delší době zase zaměřovalo na život některé z postav v příběhu Harryho Pottera, líbilo a pokud ano, tak budu neskutečně rád, když dáte tomuto videu like. Stejně tak mě moc potěší, když do komentářů napíšete něco, co jsem třeba mohl tady v tomto videu vynechat a je to důležité. A já budu úplně nejradši, když se společně zase setkáme u dalšího videa, ať už to bude Potterova hodinka, magická sedmička, okouzlující otázky, no prostě cokoliv, co na tomto kanále občas vychází. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.